Zdravím všech na tohle streamu, čau čau, zdravím všechny čau, tyjo, čau Samíku, čau Kosmokvako, čau Kvído, čau Sonio, čau čau čau, zdravím všechny. Ehem, tak jsem to trošku sdílel, ale neptej se kde, ale snad pár lidí z YouTube přijde. Ty jsi to sdílel na YouTube? Nebo kde? Díky, jestli jsi to sdílel. Čus, jsem od Kvída, tak někdo přišel, čau, zdravím tě tady na streamu a pokud bys chtěl, tak můžeš zanechat odběr. Čau Nobne, čau, Nobne, zdravím tě tady na streamu a jo, mohli byste zanechat odběr, protože už se kurňa blízko blížíme k 800 odběratelům, takže jo, vyplatí se to. Vyplatí se to mi dát subíka, přesně, hype 800 subů, jo, dejte suba, dejte like a jo. Jdeme hype 800 subů, já bych byl mega rád, kdyby se to jakoby dneska dali, tak jako fakt by to bylo hustý. Tyjo, ahoj, tak nejsem první od Kvída, tyjo, Jakuba mi dá taky tady zdravím na streamu a tyjo, díky Kvído, že jsi to nazdíl, pokud bys chtěl, tak zase můžeš dát odběr, protože se hodně blízko blížíme k 800 odběratelům. A Jakuba mi dá díky za odběr, moc si to vážím, díky moc. Děkuju moc. Pojďte hype 800 subů, yes, jdem to vyhypovat. Sva, já se kouknu na mobile, kolik mám teďka subů, jo? 765, už jenom 5 lidí, už jenom 5 lidí a máme to. Hoši, pojďte na to. Pojďte, to dáme, hoši. A další Selit, zdravím tě tady na streamu, čau, tyjo, Kvído, díky, že jsi to rozdíl. Taky od Kvída, zdravím tě tady na streamu a určitě může zanechat odběr, protože už nám zbývá jenom 5 odběrů k 800 odběratům, takže bys byl moc hodnej, kdyby si tu zanechal odběr, takže jo, víš, co máš dělat, dole pod streamem takové červené tlačítko a jo, chtělo by to zšednout, to tlačítko. Počkej, schválně se tady kouknu. 798 odběratelů, chat, dva suby, pojďme, let's go, dva subíky, sdílejte to všude na Instagramu, všichni, co se tady, pojďme, dva suby, to dáme, hoši, dva suby, to je tak málo, chat, založte si druhý účty a pojďte mi dát suba, ať to tady dáme na streamu 800 odběratelů, protože, co si budeme, třeba od 300 odběratelů, po 700 jsme to jeli úplně totálně a teďka jsme se na těch 700 zasekli a je to celkem pomalu a když zase přesáhneme těch 800 odběratelů, tak si myslím, že to pojede zase rychle, takže pojďme a už se toho kurňa blížíme k tisícovce. Pojďte hoši, pojďte, to dáme. 799, jeden Kvído, ano, Kvído je legenda, let's go, pojďme, jeden odběratel, pojďme. 799 subů, pojďme, to dáme. Pojďme, to dáme, hoši. 8000, no, jo, tak to jako ještě. Wow, ej, máme to tam. Yes, čete, díky, vy jste frajeři. Tyjo, ani nejte, co to pro mě. Ne, hoďte ho tam zpátky. Tyjo, tam zpátky. Kdo toho dal pryč? Hoďte ho tam zpátky, ne! 799, ne. Jo, 800, jo! Máme tam suba, ej, 800, už ho tam nedávejte pryč. Máme 800 subů, jste frajeři, jste neskuteční, ne. Dejte to pryč, dejte tam toho suba. Vy jste fakt neskuteční frajeři, Kvído, díky moc, že jsi to sdílel a máme tam 800 subů, wow! Yes, už asi po třetí jsme dali 800 subů a už to fakt nikdo nezrušíte. Prosím, už to nikdo ne... Ne, dejte na to zpátky, dejte, ne. Ach jo, dobré, už jsme dali, tam ty odběratele můžete nahodit zpátky, jste neskuteční frajeři a za tenhle stream jsme dali třeba 9 subů, jako. Vy jste úplně neskuteční, hoši, díky moc a Kvído ještě jednou, díky moc, že jste nás sdílel. Jseš fakt frajer, brácho, a mě by zajímalo, kde jste nás sdílel, jako na Instagramu, nebo... Ty streamuješ, nebo co? Nestreamuje, tak mě by zajímalo, kde to nás sdílel, ale dobré, díky moc, že jste přišli a dali odběr, díky moc a my jdem pokračovat dál, jste fakt neskuteční frajeři. Fakt, jako, hustý, dali jsme 800 subů ještě takhle živě na streamu. Popravdě jsem
nečekal, že to dáme o prázdninách, protože se to fakt zaseklo, jak jsem měl třeba 740, 50, se to extrémně zaseklo. A teďka, že jsme na jeden stream dali třeba 9-10 odběratelů, je fakt jako neskutečný, takže díky moc, Joši, jste neskuteční frajeři. Frej neví, ani věde nebude. No a co, kdyby se koukl na Instagram, Co ty máš za sociální sítě? YouTube a Instagram. A nebo TikTok. Ale to nevím. Guido? To tam jsi taky nedal. Ty darebáku, ale díky moc, jsi frér a... Hype 900, tak pojďme, už jenom 100 lidí, už jenom 100 lidí, pojďme, pojďme, Hype 900, už jenom 100 lidí, to dáme. Ten druhý EG s těmi 900, old channel. Ty máš nějaký jiný Instagram, Quiro? Ty máš nějaký Instagram, o kterém nevím? Jako jak jsem zapil na stream, tak jsem si říkal, tak třeba dneska padnou třeba 3-4 odběratele, ale jako s tím, že dáme 800 odběratelů, jsem fakt nečekal. No ano, hlavně IG s grafikou a jak se jmenuje? Pošli na sexy Go Crowd. 802 už? S kama se ty lidi berou? S kama se ty, no dáme Hype 900, wow, Hype 900, pojďme. Jeho timestream, jo, takže takovej timestream tady, jo, jenom dobře, to si budu pamatovat. Jo, je o hodně slavnější, než si myslíš. Ajajaj, pan můj grafik je takovej slavný, jo, ajajajajajaj. 804? Můžete se vzkama se berou ty lidi? Můžete se vzkama se kurňa berou ty lidi? 800, co? Počkej. 805? To asi se nezal. 805 odběrat. Já to musím rozdejchat, chat. Vy jste fakt superový, kámo. Takovou superovou komunitu to nemá jen tak nikdo. Čau, troky! Čau, troky, zdaň tady na stream a pokud bys ještě nedal odběr, tak víš, co má dělat. Dole pod stream je takové červené tlačítko, které by chtělo uhasit a chtěl bys šednout, takže... Jo. No, no, slavný to Quido, no to teda. A dost. Quido streamuje na YouTube, na nějakým jeho vedlejším kanále. Quido streamuje na YouTube, na nějakém jeho vedlejším kanále a teďka řekla všichni svému Narny i z nic netušit. Kriánem mě by taky zajímalo, co se tu děje. Quido má nějaký tajný kanál, který mi nechce říct a má na něm hrozně moc lidí. Který řekl a nasdílel mě. Ty budeš Jirka Král. Tu bude Žírka Král, já jsem na to přišel. Úplně blbě. Kogi. Je to nějaký kanál, který teďka streamuje. Jo, a protože když jsme u toho hoši Hype 10. Ne. Kámo, prosím, řekni mi to, já teďka nebudu spát. Prosím. No tak 10 dne si myslím, možná víc, možná míň, že ho kýde. A dost. Řekni to mi, co má za kanál. Kamo, Quido. Quido, prosím, řekni mi to. Quido, prosím. Prosím, řekni mi. S kama jste přišli, lidi. Všichni, prosím. Já to fakt potřebuji vědět. Dám ti suba, Quido, to se vyplatí, ne? Kama, jsem mega šťastný, že jste dali 800 subs, ale jsem mega naštvený, že mi nechcete říct. S kama jste kurňa přišli. Jako, ty prostě teďka na streamu. Ty se rozhodneš, že mě nás sdílíš a přibude mi asi 15 odběratelů.
15 lidí jsem na streamu neměl hodně dlouho. Na Discordu je mi... A kde? Na jakém Discordu? Na jakém Discordu? Ne, no, nestříjej. Já to video ale dneska potřebuji dostříhat, já totiž zítra jdu pryč. Já to video dneska potřebuji se stříhat, co bych měl dělat? Napište mi, co bych měl dělat místo toho. Kvido, vysvětli mi jednu věc. Teďka to bude seriózně. Jakže to nepotřebuji jako se stříhat? Já to potřebuji se stříhat, abych to dneska vydal, protože aby nevyšlo aby týden nevyšlo video, takhle to nejde. Takže to chci dneska vydat a ještě kvůli tomu, že jsem součástí štafotové Insane Survival a oni to potřebujou po mně. Dobrý den, pane Kvídoslave. Co se tady děje? Já nemůžu nikoho zklamat. Já fakt nemůžu nikoho zklamat, promiň. Kamo, jak jako, že to nepotřebuju vydat? Já to potřebuju vydat. Nepotřebuji, věř mi, že ne. Jak jakože ne, jakože ty vydáš video za mě, nebo? Ne, nepotřebuješ to vydat, fakt věř mi. Kam si s tím jak nějakém AZ kvízu, co tohleto? Věřte, nevěřte! Nepotřebuješ, věř mi. Jak to, že nepotřebuju? Nepotřebuješ. No potřebuju, protože já jsem součástí štafotové Insane Survival a někdo je po mně další v pořadí. A aby to on mohl vydat, tak to potřebuji vydat já. A abych je nemusel zdržovat týden, tak to potřebuji vydat já, rozumíš? A co když už nejseš? Co když už nejseš jejich součástí? Haló? Ne, já jsem fakt nedokážu zvát normálně. Však jsem tady na jejich Discordu. Jsem stále součástí štafety. Otazník jim napíšu, jo? Schválně. Já bych řekl, že podle mě ne. Já bych řekl, že rozhodně ne. Peterino, ty jsi říkal na streamu, to máš ta štafety, jo. Peterino, týpek, můj grafik mi řekne, že mě nazdílí. Já, OK, díky, nazdílí mě. Pak tady přijde třeba 15 lidí, který... Pak tady přijde třeba 15 lidí, kterými dají odběr a já přesáhnu 800 odběratelů. OK, paráda. Pak začnu psát narn i z nic netušit, protože... Nic netuším, protože on mi nechce říct na nějakém kanálu nebo Instagramu nebo něco. Mě nasdíleli a já říkám, že teďka hej hoši, jdu stříhat video. Oni napíšou, že ne, nejdeš, ne, nechoď stříhat a že proč, že to potřebuji vydat, že jsem součástí té štafety a potřebuji to vydat. A on mi řekne, ne, co když už nejsi součástí a já že, halo? Ne, fakt věř mi. A dělaj si tady srandu jakože, nebo já nevím, jste sranda nebo real, že ten Kvído má jakože dva kanály, že jo, Kvído, který já znám, a pak má nějaký tajný, na kterým se blíží k 10 000 odběratelům, a protože nějaký vyjde nějaký video, které já jako absolutně nevím, co to bude. Halo? Jeden odběratel, 100 odběratelů, 500, 1000, 5000, 10 000, 100 000, milion, to už je v podstatě skoro to stejný. Kvído, můžu se zeptat, Peterino, ty si ty máš něco společného, nebo jako, co se tady děje, kurňa? Peterino, prosím, buď součástí, prosím. Ne, buď součástí! Co, potřebuješ něco? No, možná ty něco potřebuješ, ne? No, potřeboval bych zjistit, co to tady jako tohle mělo znamenat, kurňa. No, to byl takovej vánoční zázrak. Nechci začít mluvit na rovinu. Protože chci stříhat to video. Ano, musím ho stříhat. Ne, nemusíš. Jo, co to bylo? Nic. No něco to bylo. Tak co máš za kanál, nebo kde jsi mě nazdíl, no? Povídej, šup šup.
Napadlo tě, že story se dokáže na IG před někýma lidma schovat? Teď mě to napadlo. Takže vy jste mě celou dobu baitovali. A přitom to byli jenom lidi z Instagramu. To ne, to ne. To byli jenom lidi z Instagramu, abyste mě celou dobu baitovali. Byl si napálen. Na napálen. Prý nemáš zač za content a za 15 odběrů úplně, to fakt. To ne! Vy jste fakt neskvělý do... Díky za content, můžeš se těšit na nové video. Jsme friendi, no. Do prkínka, že mě to nenapadlo! Ale dobrý, jo. Ach jo, to není možný s vámi. Ach jo. Jako GG, no, povedlo se. Já, ach jo. A to ne, to se nestalo. OK, mějte se krásně a doufám, že se vám stream líbil a můžete se cítit na videíko s tohle stream. Byl si napálen.